Tak podívejte se, dnešní prezidentský duel moderuji já a proto chci hned na začátku říci, že pokud budu zvolen prezidentem republiky, tak se bude logicky pracovat jen na svátek práce. Když dovolíte, já bych si dovolil nesouhlasit, protože pracovat se musí konkrétně, aby to fungovalo například na mém ministerstvu zahraničních věcí, kolik byste řekl, že pracuje lidí. Já nechci přehánět, ale myslím, že minimálně jedna třetina. Pane první místopředsedo Nečasovy vlády, já bych ovšem byl prezidentem revolučním, prezidentem dělnické třídy. Jsem něco jako superhrdina dnešní doby. Mými předchůdci byli například Superman, Spiderman, Batman a teď je na řadě Zeman. Podle mě superhrdinou můžu být jenom já, protože moji mladí mi rozumí. Takže kluci a holky, od teďka mi říkejte Karnol Schwarzenberg. Kdybyste měl dostatek informací, pane ministře, tak byste věděl, že superhrdinou může být pouze já, protože mne se podařilo napočítat do nekonečna. To není možné. To, pane Zemane, promiňte, ale to nejde. To nemůže být pravda. Pane ministře, pravda je ve víně. Bohužel nikdy nevíme, v které lahvi. A teď se dostáváme právě k tomu, jak se mi podařilo napočítat do nekonečna. Podařilo se mi spočítat lahve, které jsem vypil. No tak, negativní kampaň se mi opravdu ze srdce příčí, ale pokud vy byste chtěl být nějaký superhrdina, tak byste mohl být maximálně tak Lord of the Drinks. Pane první místopředsedo, prosím vás, nemluvte na mne anglicky, když neumíte pořádně ani česky. I když neberu vám jedno prvenství, za vaší vlády vznikl 8. pád v českém jazyce kudy kam. Říkejte si, co chcete, ale mladí lidé volí Karla. Já mám armádu podporovatelů na sociálních sítích. Já mám zase armádu podporovatelů na sociálních dávkách, tak se nevytahujte. To prosím, aspoň na něco se shodneme a podle mě se shodneme také na tom, že bychom chtěli říct, aby voliči přišli k volbám, aby odevzdali svůj hlas. V prvním kole jsme měli účast 60%, a jestli přijde stejný počet voličů i k druhému kolu, tak budeme mít fantastickou účast 120%. Vidím, že výpočty vám jdou asi tak dobře, jako vašemu Kalouskovi. Vážení přátelé, přijďte k volbám a zvolte toho kandidáta, který vám připadá přijatelnější, abyste věděli, komu dát svůj hlas, tak pan Karel Schwarzenberg, první místopředseda Nečasovy vlády, vám teď zaspívá úryvek ze státní hymny. Prosím. Kde domov můj, kde domů můj, Boriš umý, polci. To už je oběd.